Ahoj, zdravím vás z Blackfireu a zvu vás na prohlídku útrop krabice Zombicide Wolfsburg, což je expanze k Zombicide Černý mor. Nebude to úplně klasický 100% unboxing, protože my už jsme tu krabici museli říznout, podívat se dovnitř, zkontrolovat a rychle kulminovat, napsat, že je všechno v pořádku, že v podstatě můžou spustit masovou produkci a za pár týdnů se může hra objevit na trhu. Nicméně to nám nebrání, abyste mohli nahlédnout dovnitř, takže pojďme na to. Takže to první, co uvidíte po otevření krabice Zombicide Wolfsburg, je sešit s doplňujícími pravidly a novými scénáři. Má nějakých 24 stránek. Jsou tam samozřejmě nějaká nová doplňující pravidla a hlavně 10 nových scénářů, které jsou stejně jako Zombicide Černý mor. Různě obtížné, různě náročné, různě dlouhé. Tak, pak tady máme dva nové mapové díly. Jsou to věže, ze kterých je vidět do dálky a které budete vlastně v těch nových scénářích používat. Tak a tady už je to nejdůležitější. Figurky. Jak vidíte, tak máme 4 nové hrdiny a potom vlastně nemrtvé vlky. Modílku je klasicky několik druhů. Tady třeba nějaký s vykousanýma žebrama nebo s ohlodanýma žebrama, odhalenýma. A co je asi nejpodstatnější, tak tadyhle ta velká vlčí krásná bestie. Tak, to jsou figurky. Hrdinové jsou 4 noví. Morgan, Arjen, Karl a Theo. Takže komu nestačí hrdinové ze základní hry, může vesele experimentovat s různými kombinacemi. Samozřejmě nové nebo doplňující destičky pro ty hrdiny. Máme tady nové karty. Některé se samozřejmě opakují z Černého moru a jsou tady i nové. Krvelačná sekera, meč bastard, zemětřas, velký plamený meč, štít věku a tak dále a tak dále. Pak samozřejmě kartičky, které vám umožní ty zombí vlky umisťovat do hry. Invaze zombí vlků. No a už se blížíme ke konci. Podstavečky, nové barvy pro vaše hrdiny. Čudlíky vlastně na označování životů a tak podobně. To znáte ze Zombicide Černý mor. A toť vše. Víc už toho krabice nenabízí, kromě vyplnění prostoru. Takže my už jsme kulminovat napsali, že všechno je v pořádku, všechno je česky, nebylo tam žádné překvapení, španělský pravidla, čínský karty a tak podobně, všechno je to hezky česky. Takže střízlivý odhad, mohli bychom za nějaký 3 měsíce Zombicide Wolfsburg distribuovat do českých a slovenských obchodů. Budeme vás o tom informovat prostřednictvím Facebooku, případně Instagramu a dalších našich informačních kanálů, takže zůstaňte v pozoru. To zní hrozně divně, že zpozorněte při každé další informaci o Zombicide Wolfsburg a těšíme se na vás u nějakého dalšího videa. Čau.